Charlie on the void. Jock's on the ground. Going into holding pattern. Plagued by unending conflict and suffering, I found a way to make it better. Progress, though, it comes with a cost. They weren't ready for me, for my plan and its ways. Fear drove them to rise against me. First with stones and pitchforks, now with more. They stole my blueprints, broke my lines of production, and cracked my foundation. Fear. Primal fear clouded their minds. They did not see that this risk, these changes, were a path to prosperity. Balance must be pursued at all costs, and the balance will be due, whether with them or even myself. We are armed and ready. This is the moment. Dobrý, takže Vltavka vypadá velmi, velmi dobře. Takže jdeme se zaregistrovat. Tak, co graphics? No, ultra, super. Takže music nepotřebujeme. Tečko, jo, ok. Dobře. Tak, uvidíme, co je první možnost. No, připomíná to ze začátku Call of Duty. Eliminate enemies to get items. Being eliminated results in losing all carried items. Prepare to open fire on enemy targets. After being eliminated, you will lose all gear and weapons. But it's your victory this time. Double click or drag to pick up items.
Jo, to už zbalit nejde, jo. Škoda, že to nejde zbalit. Locate the safe on the map and search for top items. Mark the safe on the map. Dobrý, jsem rád, že máme nějaký tutoriál. Ty vole, to kope. Once again, being eliminated results in losing all carried items. As the winner, you can collect your spoils. Bych to mohl... Jo, teď tady mám víc místa. Než předtím. Dobrý. Pick up the top items from the safe and extract with them. Exchange these items for funds at the black site to get better gear. No a kam to dát, když nemám místo, ha ha ha. Tak, mám to. Find the extraction point and move towards it. Yes, neat. Once the countdown is over, you'll be safely extracted with the items. There may be enemies around the extraction point. Stay vigilant. Take note of the remaining time and make sure to reach the extraction point before the countdown ends. Příště se rozhlížet. Successfully extracted. Next, the spoils will be tallied. Tap move all to move all the items to your stash. Dobrý, tak to můžu pak krásně vyhodit, super. Mě překvapuje, že jako nemám zásobníky. ...556 na 45, to jsou tady ty. Nějaký obvazy. Takže náboje máme.
Welcome back to the Black Site. Please read the information before making any decisions. Have fun exploring. Connection established. Wait for my orders. Zero Dam is full of dangers. Be very careful. Čiže máme ešte nejaké náboje. Tady máme ešte, tady radši. Back on your feet, mate. Uvidíme. Co asi boťáci předpokládám tady se mnou. To šlo hezky po mně, ta střelba. Tady někoho slyším, že tady běhá, tyjo.
vlezte. Jak kdo? A vůbec nevím, jestli jsou proti mě boti, nebo hráči. A jestli se mnou jsou vůbec boti, nebo hráči. Tam ty čulení už jsou dávno pryč. A tady jsou dobrý. Už jako zdrháte pryč, jo. Nic. Vole. To strašně kope.
Slyšel jsem, že ten někdo běží. Co nejdepe? Utec? Jo? Dobře. Reloading. Já bych si to měl nějak zafixovat, ale... Takhle. Tak to bude asi správný. Jo, dobrý. Tak nemůžu nic brát. Tak dobrý. Jsem si to zafixoval, ty zlomeniny. Proč by počkali na mě?
Dobrý, takže první hra. Tak jak proběhla v pohodě? Co to vyměnit vestu? Vypadá to, že by to chtěl vyměnit helmu. Okay. Jdeme dál. The auction house purchase is unlocked. Go get better items now. Tady vybavený jsem. Jo, tady si můžu vybírat sny. Jo, tady si vybírám, co chci hrát. Můžu si nakupovat, super. Ale jak můžu prodávat? Berme si ty dárečky, jako uvítací. Tady nic nesvítí.
Nepotřebujem. Tak, jdeme do toho. Obtížnost normál, to tam píčka, jo? Takže hraju s hráčema. Dobrý. Jou. Zase si to tady někdo povídat. Okay, we're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high value items and extract. I just need to pick up two things. Poznač, kam jdeme a já jdu. Dobře, tak půjdu jenom já. Dobře, takže ten třetí s námi nehraje. Nebo druhý s námi nehraje. Třetí jde solovku. Jak tam stalo s tím rakotometem, nebo co to mělo tu? Dobře, jsem to tady už prohledal. Takže koukám, to jsou taky hodně siloví hráči. Vlastněnce na pivule. Vás tady nechcípnou. Tam jsme začali, už tam běžíš.
Nic, co bych potřeboval jako extra. I was an NPC. Moving up a bit. Don't see any enemy operators here, so... Kámo, já ti nerozumím ani slovo. Už to vybral. No, my jsme, tady jsme. Charlie, this way. Yeah. Oh. Yeah, but we have to do a mission first. Because we don't have any money now. Maybe that one. Or this one is...
Máš jo? Yeah, I'm heading to the extraction. Watch out here. The dam has been activated. You can now use it to evacuate. Oh, that's real players. Yeah, just let them search for us there. There's an alligator to my left. Well, here to be in a slip. Slyšíme, že to... Yep, I'm extracting. The dam elevator has been shut down. If you want to evac from there, find the switch to activate it. Potom už se zdejknul pryč, já taky, to nemá cenu, taky je solo hráči, ty. Udělali jsme nějaký postup. Získali jsme i novou zbraň. Upgrade central. Oh shit. Upgradeovat ještě nemůžem. Nemáme věci.
Takže dráty, tady ty chipsety musíme sehnat. There is progress in the Mandel Brick research. Je to ještě zamčený. Mod level 9, super, takže... Tady nic dělat nemůžu. Že nějak koupím takhle, kdybych náhodou to ztratil. Armor mám ještě zamknutý, jo, super. Tak jo, to by bylo asi vše pro takovou menší ukázku. Pokud byste chtěli živý stream, tak napište do komentáře.